Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 7. dílu ze hry The Lego Movie Video Game. OK, a kam mám jít? Počkej, tamhle přímo dopředu podle těch zelených navigátorských šipiček. Opět tady bude nějaký, tady v té stáži nějaký hlavní construction panel, ale na to je momentálně kašlem, na tuty tu bude taky nějaká movie zóna, že? Jo, bude možná tamhle, nebo nevím. Kašleme na to. Nazdar, Mozarte. Tebe si můžu koupit, ale já už tě mám koupený, že jo? Jo, ne? Shakespeare teda, ne Mozart. To je jedno. Já myslím, že ho mám koupený, no to je jedno. Takže jo, jdeme tadyhle. What the fuck, kudy se tam mám dostat? Stačí to nějak rozbít? Ježišmarja, to je úchylný. Počkej, kolik mám tady charakteru. Ježiš, toho je. Je to tak? Ano, je to tak. Pochopil jsem to zavčasu. Takže tě necháme jí udělat tu její činnost, co má dělat. To jest duhové mosty a vše možné skákačky. Hele, a konečně to napadly policajti, takže to bude aspoň kapinku akční. OK. Hello. I'm Emmett. Well, I know that I, for one, am very excited to work with you guys. To get into the Octane Tower, find the Kraggle, and put this thing on the thing. And I know it's going to be really hard. Really hard? Wiping ye bum with a hook for a hand is really hard. This be impossible! So if ye think it be a good idea to return to that forsaken place special. What idea have ye that be better than the ideas of 100 of our fallen master builder brothers? Well, technically I'm not exactly a master builder yet. What? Please, everyone, please. Rubbish. Yes, it's true. I may not be a master builder. I may not have a lot of experience fighting or leading or coming up with plans. I know what you're thinking. He is the least qualified person in the world to lead us. And you are right. This is supposed to make us feel better. You all be on your own. I believe in this lost cause. Come on, guys. We can still do this. Oh. Right? Well, at least it can't get any worse. I was wrong. Oh, teď jsem si všiml. Kytí nám chytili. Takže naše čarovné mrakové město je pod útokem. Aha, to ještě nemůžu ovládat. OK, tak tohle to je šity, lebo jsme na to úplně sami. Jenom s dědou Gandalfem, ale na druhou stranu. Na druhou stranu by to mělo být teoreticky snažší, lebo moc těch voleb na něj kam co udělat. Tak hop. Neotravuj mě, ty jeden v šiváku robotický. Já jsem jí schodil. To je tupá. Já se jenom bojím, aby se mi to nezaseklo, když... Ano. Když jí schodím. Takže šup. Máme tady otočku. Může postavit. Ale au, tady jsou ty nejcennější skoro ty částečky kulaté. Tak, já nevím, do toho se trefovat. Jaký laser? On má laser, jo? Ou, ale může ničit blondýny, jsem chtěl říct. Ty železný, teda zlatý věci, což je dobré. Tak, počkej, ahoj, nám si tohle to musím pozbírat, než mi to zmizí, lebo chci si vyplnit svůj šroubek.
To je takový základ. Takže pojď sem, šéfe. Teda šéfko. Musíš tady postavit nějaký super hasící přístroj nebo. Aha, tak je to jenom skokan. Ale byl na tom ten nejcennější penízek, ale jinak mi to můj šroubek moc nevyplňuje. No tak vys... proč neskáčeš ty? Potřebuji ten tvůj AOE attack. A tam je tu něco tajného? Není tu nic tajného, takže jenom hops a hejsa. Ujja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 j
těch, oni tam byli ty, jak se to jmenuje. Takový ty, prostě tam byly tyčenek, po kterých mohu skákat. Batman si mezi tím bude číst. Kapinku se nám zasek tady, kámoš. Co je tohle? Toto nejde zničit. Tady bohužel občas není přesně vědět, do jakých objektů můžu střílet, jaký objekty můžu ničit, jaký ne. Protože teda ničit můžu všechny, že jo, ale jde ono spíš jde o to, jaký objekty je potřeba zničit k tomu, aby jsem se dostal dál. Tamhle nahoře je taky drillová věc, takže koukám, že tam vlevo nahoře je na vydrillování. Secret passage. Čaruj, dědulo, čaruj. Úplně tentokrát to půjde hned. Ano, skvělé. Oh yeah, tak to je secret paságe jako blázen, i když se to tam dalo. No už to není secret. Jinak dědula Gandalf s tou holí se umí pěkně ohánět jako mladý junák za mlada. Takže pojď, jako. Nememe. Wild style. Jo, počkej, ono to je tady. To je pěkně šity. Dobrý den. Není na to si spálit svůj ohon. Tím myšleno chlupy. Tím myšleno vlasy. Počkej. Hop, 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 OK. Sakra, ale jsem se dalo vyskákat přes tady to, víš, takže jako ono zase tak... Takže zase tak secret passage to nebyla. Ale tak byly za to nějaký bodíky. Ano tak. Nech dědulu Gandalfa bejt, on si nevzal prostenou na prostatu. Jo, aha, takže ono, čověče, ono to bylo secret passage. Ono to bylo důležité jít tam tudy. Tak já udělám jako žížce, jakože tady jsem potřeboval ty bodíky, abych měl to větší high score. Takže pojď, wild style, potřebujeme tě. Bacha. Já no to tady není moc dobře vidět, kam přesně skákat ti. Takže, co ty, jak jsi na tom? Jedna a nikde nic jiného, že ne? Ale dva. Asi potřebujeme ten drill nejdřív skutečně. Dobré. Uj, ach jo. Tyhle ty íbr skoky mi štvou lehce. Uj. Emete, bojuj. Bojuj, Emete, to dáš. Oh. To je jumpier. Tak tož to chci. Mám velkou prdel, jsem holka. Tak. Dokážu vás zničit svým velkým mocným AOE zadním atakem. Tak, je tady něco nahoře? Aha, to není skákadlo? Do pytle! To je hezké, že vidíš Emeta, ale já jsem přišel kvůli tobě o bodíky. Já se tady tak snažím. Lehni. Tady pomalu nemá cenu ani dávat nějaké jiné útoky než ten hopskoč, co jsem tak zjistil. Lebo mi připadá asi tak nejsnažší a nejlepší. Je takhle jednoduše vyskočit, ono to má AOEčko. Aho, hele, hele. To je secret passage? Jo, to byla secret passage, asi prostě super tajné, nech mě. Hey, wild style! Počkej, Emete, počkáš chvíli. Ten robot si tě zatím jenom kameruje. Čo to kameruješ? Tak. Já na něj sice můžu naskočit, ale chci ještě bodík.
Tak. Dej mi bodík. Tak, hop. Co mám dělat? Bečkuj, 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 bečkuj. OK, našli jsme Batmana. Jo, a to je jako víc, jakože aby to bylo snažší, takže jako mi chtějí říct, jakože ten láser mi ustřelí nohavicu. A mám tady nové bodíky. Každopádně Emmeta už máme to zachráněné. To jsme se učili v tutoriálu, respektive prologu. Ako preskakovat laser. Takže takový laser ti dokáže docela nakakat do HPček a já ho můžu takhle přeskáčit. Hehe, tomu se říká vitro laser. OK, počkej, tady ty bodíky ještě taky chci. Ale tam není nějaký ten zlatonka, ale stálo by mi to HPčka, takže na to momentálně kašlu, já to chci hlad. OK, a tady vidíte, že AOE attack je nejlepší. Hej, tady to díky tomu, že mi to ukázalo cutscénu malinkou, tak mi to stalo HPčko. Tak, tady na to potřebujeme Batmana, takže pane Batman, ukažte svůj skill. A fapujeme. Díky tomu tam bude moc vyskočit Emmet. A vydriluje mi něco. Tož super, sice mi to zafoukává kapinku pod sukňu, ale not bad. Tak po... lol, ten Emmet úplně dozdělat, jak tam předtím vzali, to bylo docela fail. Škoda, že tady jsou takový bugy občas, ale tak to což. Viděl jsem už i horší hry. Třeba Rambo the Video Game, to byl bullshit století. Tak, skvělé. A počkej, už tady můžeme třeba tento bošálit, tady toto. Ten master build, už to jde. Jeden. Ne, to bude asi až nahoře potom. A dole taky nic special na ně. Tak jo. Gandalfe, please. Ne, promiň. Gandalfe, please. Pojď mi tam hůl. Tak. Super. Teď vezmeme Wild Style a tato mocným skokem nepřeskočí. Ale snažila se. Na Wild Style je ženská, víte, to je kapinku. Takový failové. Cože, já jsem to nestačil přečíst? Nevím, něco mám hledat, nevím co, ale asi to bude dobrý. Můžu se vyčachtat? Schůzky, můžu. Je tam něco, není tam něco tajného? Nevím. Každopádně... Ale to vypadá... Já radši už od teďka všechno demoluju, protože vždycky tady je něco... Hele, tohle taky... Ne. Tady je něco zlatého, to jde ničit jenom laserem, takže to mi moc nepomůže. Co ty, šéfe? Aha, ty jsi jako jenom tak na okrasu. No tak. Jo, to je, aby mohli tady ty... Jo, už máme tu super věc, tak to bylo dobré. Takže tady to jsou master buildři. Ty to můžou takhle stavit hned. Bude nějaký lítací čarostroj. A vidíš, z pampelišek. A splní to účel, že? No, ale ono by bodlo, kdyby mohli i ostatní. Doufám, že přilítnou. A jo. How do we find Unikitty then? I think a better question is, how do we survive the next 10 seconds? Jak přežijeme dalších 10 sekund? Potřebuji Batmana? Na co Batmana? Jo, já jim prostě musím střelnout takhle do oka. Mi zase něco došlo později. Ale to je sice hezky, ale co já s tím teď? Já musím dalšího. Mně zase ještě něco došlo. Kombíčko úplně imba. Honem fapuj, dokud to jde. A tadyhle dalšího.
Bacha, bacha, ale on hned obživne, takže musíte být veliká refuli. A velice opatrný. Tak, a hned dalšího, dělej. A sakra, stačil jsem ho chytit. Tak dostane znovu do oka. Otoď se mi. Počkej, ty sejmeme tyhle ty šmejdy, plejtvákovitý. Skvělé, to by bylo, ale jak se dostaneme dál, to by mě taky zajímalo. Aha, naštvali mini slepičku. A ty přijde velká slepička, co tu chceš? Je nějaká ta podobná, co nás vykadila. Wow, did you all see that? We're right next to you, doofus. I think it wants us to get into its mouth. Right, just like with lions. So we should definitely do that. If I end up as bird poop, I will not be happy. Pokud budu ptačím hovínkem, nebudu šťastný. Ano, a je z nás opět hovínko. Nebo spíše vajíčko. Ale bacha, podařilo se nás vykadit velice efektivně. Kde je Wild Style? Nejzajímavější ovšem na tom je to, že když v minulém díle mi to nešlo ovládat to vejce přes Wild Style, jo. Bacha, tamhle je drillová věc, takže já si vemu tady Emeta. On mi to vydrilluje. Jak jdu hned ke mně, šmejdi, ne? Can someone find me some loose bricks? I'd look, but I'm blind, remember? Prej může někdo najít tady chybějící kostky. Jo, zapomněl jsem, že jsem slepý. Kevko, můžeme si vzít tady. Vememe si tady toho dědulu, ať si užije ještě. Postav to. Oh yeah. Dědula Gandalf to dal. A co je tohleto? To není nic jakoby, co by mi pomohlo ve stavění. Ne, to je absolutně nicotné. OK. Ale aspoň mám z toho bodíky. Hop. Wait here. I'll use this perfectly safe ledge to get to Unicity. Tyhle ohlášky vždycky, že použiju tenhle tu bezpečnou římsu. To je úplně skvělý. Počkej, co je tady to? To nic není? To není, co bych... Nejjaj. Doufám, že po mně nic nebude útočit teď. Ty jsi to zkazil? Jak to? Já moc dobře nechápu, jak to... Že to jednou jde, jednou to nejde. Přitom to mačka mě nějak tak vždycky... Jo, oni mě asi hitnou. OK, takže fuck it na ně. Cože? OK, ty něco se mu nelíbí. Aha, počkej, ty taky můžeš sejmout tady ty šmejdy, ne? Gandalfkou. Bohužel já tady nemohu dělat nic víc momentálně. Aha, já jsem hlupák zase. Mně nedošlo, že je tamhle odsaď. Já to viděl jenom blbě. Takže hop. Snad teď to bude mnohem lepší. Nice. Nice. A postavil jsem větrník. Everything is awesome. Oh yeah. Come on, jump across. Jasné, jdeme jumpovat. Jo, přesně takhle. Jako ono je hustě udělaný na jednu stranu to, nebo takhle. Na jednu stranu je hodně hustě udělaný to, že prostě je potřeba více těch charakterů. Zajímavý, že ty charaktery, co jsou nutně potřeba dál, tak ty zůstanou vždycky opodál. Tož to byl docela rým. Ne žádný šprým. Hop. Hop.
si zase, Ježíš Maria, ta Gandalfka vydrží teda mnohem víc než tady ten jeho batmanský boomerang. Vypadně moc. What does that to the Washington Adams Jefferson Fillmore? Pierce Buchanan, 16th president of the United States. Let me fix the rocket chair. Cože si chtěl fixnout? My jsme zachránili prezidenta. Asi jsem to dělal. Ano, musel jsem to dělat. USA. Jo, došlo mi to. Mám to přeskákat. Máme už bonus. Everything is awesome. Tady to mi kapku vadí, jakož se vždycky netrefím. A tady to je zrovna pro Master Buildera do pytle. Co to mají na hlavech, kraby, ne? Nebo ty, jak raky, nebo já nevím, škorpion. Hop, nevím, kde je další, kde je další, kde je další. To vždycky hledám, what the fuck. Kde to máte do pytle? 1, 2, 3. Ale tamhle to je zlatý, takže asi to budu muset nejdříve zlikvidovat. OK. Nic tu není. Takže likvidujte, co můžete. Vy tady chodí pořád dokola, ty jsou troubové. Nazdár. Unikitty, can you get out of that thing? What's the point? They're destroying Cloud Cuckoo Land. Well, maybe you could stop them. But they might hurt me. And I don't like getting hurt. Because when people hurt me, I get angry. Já máme Angry Kitty. Počkej, jak to mám dělat? Hold. Jo, aha, to měl mít zmáčklý. Tak tohle je krutý. Tohleto je už jen krutý. Můžu zničit tohleto? Na hudbu. Když naštvete Unikitty, Unikitty vás taky bude naštvat. Taková deragová. Tohle je docela chytný. Musím jich zabít 18. Počkej. Každopádně to lajcky znamenalo to. Netrapte kočičky, jinak vás naštvou. Jinak se teda naštvou, ne vás. No, vy budete pak naštvaný, že jste je naštvali, protože vidíte, jaké dokáží být kočičky. Oh, já mám nějaký farbol nebo co? Můžu ničit třeba tady tu paloutku? Ne, to už ne. Už bych byl moc OP. Zničil jsem si Emmeta, jsem za kous. Kde jsou ty další pidižvíci? Tak pojďte. No, poslední várka, mají B4, bum, bum, sice vůbec nevidím, ale OK. Oh yeah, a tamhle je nějaký drillo plán. What the fuck? I think we might need Wild Style's help with this one. Oh hey, you finally remembered me. Jako, dobrý no, vzpomněli jsme si na ní, úplně bych fakt taky nezapomněl. I refuse to use that. No prostě máme další katapult, nic jiného. Tak jo, tak si máme. Ale na co tam budeme potřebovat, stalo se moc dobře, nepochopil. Asi aby tam, nevím. Já potřebuju teď hlavně asi Batmana, ne? Nestřílej po mně. Jasný, Wildstyle, hop. Ty on to je rychlý jak dobytek. Bčko, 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 fapuj Bčko, fapuj Bčko, fapuj Bčko. Nice. Teď mi spadne. Ježíš Maria, to jsem nevěděl, že se může takhle vstát. To asi budu opakovat týden teď. OMG. Dělej, dostane holí. Tak, honem Wildstyle. Hlavně, že teď raději to jak dobytek, ale pak, když jsem potřeboval, tak nic. Jsem musel tyho nacházet cesty. Jak blázen. Tak a honem, drilluj. Yeah. Oh, wow. Look at all the cool stuff.
stuff that was inside it. No, some the emergency exit is up those stairs. Are you referring to the stairs that are behind that massive wall of flame? Yes. Is that a problem? Co to je? Jo, laser zase. Já jsem teda nic skvělýho neviděl, ale je mi jasný, že teď už musím ničit tady ty zlaté objekty. Tam je další zlatá věc. A už nemáme tohleto. Takže nyní použijeme tady tu zelenou volovinku, kterou už nyní můžeme použít. Konečně, že? Doufám. Nano, raketa, boom. Hrníček. Slon. Jsem zvědavý, co s tou bude. Mixer. Nebo lítající moucha. Dvě auta. OK. Tak já se jemu slona. Počkej, co mám dělat? Jo, ten oheň. Ano, tady to je kapinku udělaný na tu dvojhru, jak vidíte. Než to, než na cokoliv jiného. Zajímavý, že tentokrát je tu enormně hodně... enormně hodně bodíků. Což jindy není. Jindy máte co dělat, aby se to... What the fuck, jeď, já chci tady to... Jindy máte co dělat, abyste udělali everything is awesome. Tentokrát to jde úplně v pohodě. No nic, co toto? Nevím, je to divný. Ať si to dělá, co chce. Zase mu musíte něco vymýšlet, ne? Jo, to je nějaká zlatá kopule. A teď máme zase zase bojovou zónu. Takže šup. Bude jednoduchý, vemu Batmana. On má boomerang, takže to je, takže to bude příjemné. Tak dělejte dalších 6 vojáků, mi pošlete. Jo, udělám jenom. Au, tři hity, tyjo. Mně se to vždycky povedlo jenom na dva. Ještě další dva panduláky pošlou. Tak to bylo chabé je. Na Batmana takhle málo. Kde jste? Nevidím, kde jsi. Kde je? Když on nás dohání. OK. Charge se, šmejde. No, další. Oh yeah. Super, a máme dalšího šmejda hned. A Ježíš Maria, proč vždycky ty, co jsou potřeba? Tam musí znovu dobíhat, to já nevím. Já jsem si teda to opět nevšiml, ale... Je to what the fuck? Co ty postavíš, nějaký i brdělo, nebo zase skokánek jenom? Come on, let's go! Let's go! Let's go, we need to get Emmett out of here! Can't we build something? Hey, I'm Ben, but you call me Betty, and I can build a spaceship, watch this! Spaceship! No, you can't, the skies are surrounded. That's okay. I didn't really want to build a spaceship anyway. That's cool. Well, where can we go where we can't be found? Maybe we could go underwater. What if we went underwater? Great idea, babe. Thank you, Batman. Your ideas are the best. But hey, I just said that. We could build a submarine. A bat submarine, patent pending. With rainbows. And dream catchers in case we take a nap. Like an underwater spaceship. But you can't build all of them at once. Ready, break. Okay. Docela zajímavý konec. Každopádně tohleto kolo už mě bavilo víc než to předchozí, kde se pořád po tom měsíčku a takových hovadinách musel běhat, teda měsíčku po těch mráčkách a máme nového kámoše Bena, pořád everything is awesome, pořád chtěl stavět nějaký to vesmírní rakety a příště opět budeme pokračovat ještě tady z toho Kukulandu a budeme asi zřejmě někam odlítat. Tak jo, já vám děkuju za skouknutí tohoto dílu, mějte se moc hezky a zatím ahoj, ahoj, žlutá věci, nevím co si zač, spadni dolů, nejde spadnout dolů, popo.